Takže ahoj lidi, já vás vítám do dalšího videa po hodně dlouhé době, fakt hodně dlouhé době. Chci se omluvit, ale neměla jsem vůbec náladu ani chuť prostě to natáčet a zároveň jsem na to kašlala. Ale rozhodla jsem se prostě, že tohle už musím konečně natočit, lebo na týden odchádzam preč a v videovom měsíci by som video nevydala a možno to aj měsíc už je, ale prostě toho video vydám ještě než odjedem na týden do tábora. No, v tomto videu vlastně ukážem mojich nových pečopáků, asi tak 4 alebo 5 měsíců aktivně vymíňam a kupujem pečopáky a je to na Instagrame a ty, co ma nesledujete na Instagrame, tak abyste aspoň mali nějaký prehled. Tady dole vám vždycky napíšem, od koho to je, nech víte a tak. Taky vám chci říct, že vlastně každé 2 týdny bude vycházet 1 alebo 2 videa. Bude záležet od toho, jak bude mít čas a jak se mi bude chtít. Takže tak a můžeme jít na to. To by teda bylo do tohohle videa všechno. Já bych ještě chtěla mega moc poděkovat všetkým prostě holkám, co se mi prostě pečopáky vyměnili. Všetky pečopáci mi dělali mega velkou radost a všetci jsou mega pěkný, takže já vám tímto videem aj tak děkujeme za vlastně výmeny. A hlavně doufám, že aj vy jste byli spokojení s pečopákama, lebo já hodně. A to by teda bylo do tohohle videa všechno. A zatím ahoj!